Začal nový školní rok někde i za přítomnosti politiků. V kladenské základní škole přivítal prvňáčky prezident Petr Pavel. Na místě máme reportérku Pavlínu Fabiánovou. A Pavlíno, hezké dopoledne. Jak probíhala návštěva hlavy státu a co prezident novopečeným školákům řekl? Hezké ráno. Prezident po svém příjezdu prvňáčky nejprve pozdravil. Zeptal se jich, jestli někdo byl u moře, jestli někdo byl na horách a také jestli někdo byl na nějakém starém hradě. A právě ke starému hradu prezidenta republiky přirovnal školu. Podle něj totiž na hradě za každými dveřmi se schovává poklad a na školách je za každými dveřmi tímto pokladem právě poznání a cesta a dobrodružství za vzděláním. Po pozdravu a po těchto slovech prezident republiky ošerpoval zhruba 60 prvňáčků, která je tady rozdělená do dvou tříd, a pak se pozdravil také s pedagogickým sborem, pohovořil krátce s ředitelkou školy a škola si pro něj připravila i speciální dárek, což je elektronická kniha, která v sobě má video, ve které provází prezidenta republiky touto školou, rekonstrukcí a zkrátka i historií této školy. Jenom na závěr dodám, že dnes nastupuje zhruba 118 000 prvňáčků do školních lavic. Rozhodně není čeho se bát, protože je to vlastně pokračování toho, co jste dělali možná teď v posledním roce před školou, protože ve školce byste se taky letos učili, ale hlavně je to taky o zábavě, protože chodit do školy není jenom práce, ale je to taky poznávání něčeho nového. A možná, když se budete učit dobře, tak se vám v tom světě bude dobře žít, a nebo taky někteří z vás budou moci změnit lepší naproti ostatním. A to by asi bylo to nejlepší. Takže já vám v tom poznávání, v tom dobrodružství, který vás čeká, přeju, aby se vám dařilo, abyste ten svět potom pro vás, pro jednou vaše děti, měli to nejlepší. Ať se vám všem moc daří.